Čau, nevíš náhodou, proč jsme dneska všichni tak hezky oblečení? To jdem snad do divadla? Co ty, Davide, nevíš? Asi máme týden módy nebo něco takového. Týden Když máme dneska ten týden módy, tak co kdybychom se koukli trošku do minulosti, co lidé nosili? No můžeme, jsme tady krásní, pojďme se vyfotit. Tak jo, jdem. Tak se pro vás tento nejlepší. Čau, Marko, nevíš, kolik je hodin, asi nějaká unavená. Hele, už je 7, skončil večerníček, už bychom měli jít spát. Tak jdem spát. Jo. Takže co říkáte na tento den? Dobrý. Dobrý. A chce se vám spát? Jo. No trošku. A je to pohodlné? Jo. A nesedí vás se v tom blbě v lavici? No trošinku někdy. Jo. A je tohle pyžámko oblíbené? Jo. No moc ani v tom nespím. Ne? Ne. Tak my jsme se dnes převlekli jako dvě paní učitelky a rozhodli jsme se vám ukázat, jaké jsou vysněné povolání našich dětí. Jako malý měl jsem přání dělat tohle povolání. Chce to kousek odhodlání a nikdo ti nezabrání. Vzduchem létat můj sen není. Dneska jsme zakončili týden mody, bylo to super, kluci se převlekli za holky a holky za kluky. Jo. Jak se vám líbil týden módy? Moc!